lidi, vidíte u dalšího videa na kanále Autofakt. Dneska tady máme další ze série další speciality. Dneska je středa a zároveň je to třetí díl z mého mini experimentu. A už jenom stačí doufat, že pojede dneska něco dobrýho a můžeme jít na to. Doktorské kombo.
Tesla.
No, takže zatrhuje poslední kamion a to bude teda konec tohohle videa. Pokud se vám líbilo, můžete dát like, odběr nebo napište nějaký hezký komentář. Já se s váma loučím a u dalšího videa zase čau.